Sorry, vyplo sa mi natáčanie, nejak mi to blbne. Zapínam Fortnite, zapol som ho už, lebo som ho vypol vtedy. Teraz ho zapínam, akože live event bol dobrý, až na to, že Hope tam niekde padla. Ale potom akože dobre, ale ten výbuch hviezdy smrti bolo dobre. Mám čakať 3 minúty. OK, to by sme mohli počkať. Trošku niečo skopírujem od Mita a dám, že ale dám to po slovensky. Mit mi dal inšpiráciu, jak pomenovať meno. Video. Zničenie hviezdy smrti. Tá čiarka, ako v polovici. Star Wars Live Event. Kámo, niekto mi volá. Jack mi volá. Áno? No čau, tak to říkáš live event? Akože dobre, teraz tu videjko robím, tak môžeš pozdraviť ľudí. Čau. Ale Hej, ale jak... Kamo, mňa nasralo, jak tu Hope tam padla niekde do riti. Bro. Jo no, ale kámo, hej, ale co byly ty blesky, nevíš o tom něco? Aké blesky? No však jak v nás proudily ty blesky, když si přistal na té zemi. Jaj? No neviem. Bro, nie, lebo to boli fialové blesky. Ono jak... To byly ty blesky z toho výbuchu. No, lebo on padol do toho portálu. On tam je úplne taký laser dolného od toho portálu. Právě, co to je za laser, že jo? Ja myslím, že otvoríme portál, zobereme ten, jak sa to povie, ulomek Zero Pointu a potom ho pripevníme k Zero Pointu. No a co se stane? Ja mám čakať 32 sekúnd. Neviem kvôli čo. Však to chcem vidieť, aby som to mal na videu. Ja robím druhý part, lebo som ukončil nechtiac natáčanie. Ale nečakal som, že live event mal iba 18 minút, bro. Hamba. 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 Kámo, však aj ja som hovoril, že sme si obidva mysleli, že hodinu to bude mať. Ja tady hraju GTAčko, nemám co dělat. Oh yeah! Mám to rozmazané. It's a star man waiting for the sky. Daj video hovor. It's a star man. Jinak ten bude v Battle Passu. Bro, ja možno Battle Pass budem mať. Možno jo. Ja bych ho možná i giftu. Jo? A ja si kúpim V-Bucks. OK. Ešte môžem urobiť nejakú reakciu, že jak ostatní, že čo robia youtuberi. Aby to malo viac minút. Oh, I hate it. Ináč aj Handys to streamoval. Čo ma prekvapuje, že Handys natočil live event. Však aj ja.
42,5, proč ne? No, tady jsou nějaké další boty. A já si tady přepnu jako s dovolením tu. Však to já o 12. Na 300. To si robíš prdel. A já mám v denníku, já mám v onom nápadoch na videa, že o 12:30 mám točit video, bro. To je to nejhorší, co se může stát. No. Ne, počkej, já tam zkusím, že... Mám objednává boty pro tátu. Tam? No? Hovno. No jako... Já pozerám Handysa teraz. Niečo tam... Ukáž. Nevím, já běžím za tebou. Tady to nemá cenu jakoby chodit. Běžím hore, guys. Jdeme se, hej, hrozně se mi to seká, jakože extrémně. To sekalo, bro. Já nevím, snad se to neseká vám tolik, mně se to seká hodně. Hej, ale... Štve mě to. Kámo, Handys má Travisa. Koukej, jako první on tady takovýhle auto. Aha, Handys má Travisa. No, vidím. Škoda, že diváci nevidí. No. Ty vole, ja... Nokia, no, dobré. Tak tohle, tyhle ty dvě. A jakou máš postavu? Žádnou, ale to mám stvořenou. Ale... Aha, já že Franklina. Jde všechno, když se chce. Hej, mě... Ale nejde. Mě strašně štvalo, že nešlo one. Že nešlo tam střílet po těch. Jak se rozeběhli všichni? No mně nešlo střílet po těch oných. Jo, pak mám tady tu motorku. A teraz si musíme pustit nejlepší song. Sice dostanem copyright, ale to je jedno úplně. Dám... Okay, pak tady mám tu motorku. Musíme na počes Fortniteu, sorry YouTube, že dám copyright, ale najlepší song. Tady tohle auto, tím střílem každý den. Musím. Skaču z autobusu a mám záluz na tilty. Letím na nejbližší barák, beru si shieldy. Vím, že mám z tohto videa copyright. A jdu na ovce zmatených no-skin plebů. Fortnite, all night, jdu si pro vítězství, jedu solo. Ale sklady mi to jistí. Skárka, Sniffa, Minička a Medkit. Teammate a nic víc, abych mohl zvítězit. 100 lidí pohromadě, jeden na A neboj Fortnite, neboj, to je jediný song za tento mesiac, čo púšťam na video. Na vejlet, nasadaj do autobusu připravení na odlet. Třeba do Delty Toroskan, pokud světa letí, nebo Jang, všede na deši na komu letí. Anarchie a krze se veslavně povalu. Ja nechcem, aby som dostal, kamo, iba raz za mesiac a dám song do oného, bez peňazí. Ak mi dajú copyright, tak YouTube je špatný, úplne zlý, toxic. Ak mi dajú copyright. Star, bacha na keříky, může to být i nějaký kar. Hází po špině, Lucky Landing nebo moc líbí duchy pro Little Haunted Hills. Slyším střely, tak se hned stavím krytí. Nevím odkud jsou enemy skrytí. Fortnite, all night, jdu si pro vítězství, jedu solo. Ale sklady mi to jistí. Skárka, Sniffa, Minička a my. Čau. Fortnite, all night, jdu si pro vítězství, jedu solo. Ale sklady mi to jistí. Skárka. Dobre, aby som nesral YouTube, tak... Ešte pozrieme toho oného, čo tu bol Pajus, jak reaguje. Mita a... hotovo. Reklama! To není platené, to mi dalo reklamu. Náš tu reklamu. Užij si Mighty, ledové ovocné osvěžení.
Míňať peniaze. Vedel si, že krikat vzdychanie Kámo, reklama! prekonať únavu a... Není. No, Kouknu na YouTube. to bude toto Battle Pass, mi chceš vravět. Není ještě. Ještě ven trailer nedali. Možná ho To dají ak až ve 2 sú ráno. všetky skiny v Jak Battle zapnú Passe, server. tak to je horší než ono. Mid. V každém případě je divný, že má 3 hvězdičky. Všetci pozerají ono, čo to je? Tak dám kouknout do chatu, co tady lítá. Jak se to volá? Do kedy streamuješ? Sakryš. Jo, nevím. Dokud budu mít energii, kámo. Ještě půl hoďky třeba. Ještě musím jako potom sestříhat video, že jo? Už bych mohl přestat natáčet, vidíš. Ještě musím sestříhat video z toho eventu. To čo je toto?